Prosím pozor, osobní číslo 9146 linky S9 dopravce České dráhy ze stanice Strančice s příjezdem 17:25 z důvodu mimořádné události nejede. Osobní vlakčí. Prosím pozor, hlášení služby vlaku. Rychlík číslo 712, linky R17, dopravce České dráhy ze stanice České Budějovice, příjezdem 17:17 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 712, linky R17, dopravce České dráhy ze stanice České Budějovice, příjezdem 17:17 bude o 20 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Rychlík číslo. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9151 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Strančice s odjezdem 17:31 z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9146 linky S9 dopravce České dráhy ze stanice Strančice s příjezdem 17:25 z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2552 linky S9 dopravce České dráhy ze stanice Strančice s příjezdem 17:35 bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 532 linky S7 dopravce České dráhy ze stanice České Budějovice s příjezdem 17:39 bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 532 service EX7 operated by České Dráhy from České Budějovice arriving at 17:39 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Prosím pozor, osobní vlak číslo 9151 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Strančice s odjezdem 17:31 z důvodu mimořádné události nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 712, linky R17, dopravce České dráhy ze stanice České Budějovice, příjezdem 17:17 bude o 60 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2552 linky S9 dopravce České dráhy ze stanice Benešov u Prahy s příjezdem 17:35 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 323 linky R17 dopravce České dráhy do stanice Vín Franz Josef Svánhol s odjezdem 17:46 bude o 30 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu mimořádné události. Attention please, delay announcement. The fast train number 323 service R17 operated by České dráhy to Nábor, Veselý, Nandušice and Pín, Franz Josef, Starhoff, departing at 17:46.
30 minutes